Takže ahoj, já vás zdravím a vítám vás u nového dílu pořadu News Hut. Je to již dlouho, co tento pořad nevyšel a v podstatě to ani žádný dobrý důvod nemá. Maximálně to, že nebyly témata, ale já si dnes opět nové téma našel. A bude to snapshot z Minecraftu 1.3. Tudíž přímo můžeme začít a naším prvním tématem, ke kterému se vyjádří i náš nový člen, úžasný reportér přímo z terénu snapshotu z Minecraftu 1.3, který bude přinášet své reportáže do každé News Hut. Je to vážně skvělý reportér, přestože zní skoro jako já, což je trošku divné, ale můžu vás ujistit, že opravdu není to totéž osoba jako já. A naše první téma, ke kterému se náš reportér vyjádří, budou barevné half-bloky ze dřeva a přejmenovaný sandstone. Ano, je tomu tak. V novém patchi Minecraftu 1.3 budeme mít konečně wooden plank slaby podle barvy planků, ze kterých pocházejí. Zároveň došlo k jejich přejmenování na spruce, birch, jungle a oak, stejně tak jako na slaby. A dokonce byl přejmenován i sandstone na smooth sandstone a chiseled sandstone. Co je trochu nepříjemné, tak z wooden planku zůstávají pořád schody stejné. Doufáme, že tvůrci toto do patche 1.3 ještě opraví, ale pokud se tomu tak nestane, nevadí. Jedny schody už barevné máme. Vracím slovo tobě do studia, moderátore, který v žádném případě nejsi já. Děkuji ti, reportére, který v žádném případě nejsi já, za tvůj příspěvek. Už se opravdu těším, až do interiéru budu moci zakomponovat nové prvky s barevnými half-bloky a sandstonem. Jako další z novinek, které tvůrci chystají do Minecraftu 1.3, bude pěstování Cocoa Beans, což byla otázka, která vás i mě jistě zužovala již od té doby, kdy Cocoa Beans byly přidány do hry. Přestože už nebudeme muset hledat v dungeonech, nevadí, v dungeonech ještě bude spousta věcí k nalezení, jako příkladu spawner. A podrobněji se k tomuto tématu opět vyjádří náš reportér, který v žádném případě není já. Ano, je to tak. V novém patchi 1.3 bude možnost pěstovat si Cocoa Beans na jungle stromech. Jak toho docílíme? Ty Cocoa Beans nám tam sami nevyrostou, my je musíme zasadit, jako tomu udělám přesně tady. Růst můžeme zároveň urychlit bone mealem a poté můžeme pouze sklízet. A já vracím slovo opět tobě do studia, moderátore, který v žádném případě nejsi já. Další novinkou z Minecraftu 1.3 budou zajisté profese villagerů, kterých doteď byly pouze 2 druhy. Nyní se nám jich povedlo získat 5 a to je, si myslím, naprosto úžasné. Podrobnější zprávy vám přinese opět náš úžasný reportér, který ačkoliv má podobný hlas, tak není stejný člověk jako já. Ano, kolego ve studiu, který v žádném případě nejsi já. V novém Minecraftu 1.3 budeme mít možnost naspawnovat si villagery podle profese. Máme tu 5 různých skinů villagerů. Máme tu obyčejného villagera, máme tu starostu, máme tu doktora, máme zde nějaké stráže, což je, si myslím, naprosto úžasné a vesnice to hodně oživí. A ti vracím opět slovo do studia, moderátore, který v žádném případě nejsi já. Jak jste mohli vidět, vážení diváci, je to naprosto úžasné a já už se těším, až budu moci nějakého villagera takhle najít v Minecraftu a budu se moci podívat, co může všechno dělat. Úplně se těším, možná, že tito villageri budou mít i svoje vlastní pracoviště a bude to v skutku zajímavé a myslím si, že tým Mojang dělá skvělou práci. Každopádně my se dostáváme k poslední důležité věci, která byla k nalezení ve snapshotu z Minecraftu 1.3 a to jsou zapisovatelné knihy. Více vám k tomuto tématu opět poví náš úžasný reportér, který v žádném případě není já. Ano, jak už si řekl moderátore ve studiu, v Minecraftu 1.3 bude možnost psát do knih. Jak toho docílíme? My si ukraftíme obyčejnou knížku
z Inkseku, Featheru a knížky, kterou nacpeme kamkoliv do craftingu, klidně i v inventáři, protože na pořadí těchto itemů vůbec nezáleží, můžeme dát jak chceme a vyjde nám tento item, který si takhle vezmeme, něco do něj napíšeme a dáme sign, napíšeme titul knihy a můžeme směle vydávat přímo v Minecraftu. Já už jsem si tuto epickou možnost také vyzkoušel a vyjadřuji se v tom k této tématice. Kniha se jmenuje Book Report by Dairon Kirsch, ale v žádném případě to nejsem já, ale přece ty, úžasný moderátore ve studiu NewsHut, a já ti opět vracím slovo. Děkuji ti, reportére ze Snapshotu Minecraftu 1.3 za předání slova a jak už si řekl, zapisování do knih bude naprosto úžasné. Musím také říci, že tvoje vyjádření k této tématice bylo rovněž velice zajímavé a trefné. Doufejme, že Mojang přidá v některém z dalších patchů i kopírku, aby se knihy nemusely přepisovat ručně. To by tedy nebylo příliš dobré. Každopádně diváci, já vám děkuji za vaši podporu, za to, že jste se na tento díl NewsHut podívali. Pokud se vám líbil, nezapomeňte nám podporu vyjádřit lajkem nebo odběrem a určitě se nezapomeňte podívat i na videa našich kolegyň Denky11 a Lentilky alias Hunter Girls 123, protože jsou epická. Já vás zdravím a mějte se. Ahoj!